Sandra a Rikoušek si hrají spolu. No, Riky. Sandra, tak jsou hodní, no ano. Tak se Sandra stará o Rikouška. Krásná holčička. A chlapeček je taky krásný. No, pejsek kamarádí s Fredkou. No, kdo by to řekl? Je to nádherné, to je úžasné. Jo, ta příroda. No, jste krásní. No, oba dva jste krásní. Obě dvě, teda holka a kluk, pardon. No, jste... Sandra se leští. A kde je Rikoušek? Riky. Čekytka spinka, tak mám jenom Rikouška. Jo, jenom Rikyho. A Riky si hraje se Sandrou. Ano. No.